Rodil mě vzduch a nebe v něm nebylo. Jen rokle, jíl a jámy a láska, po které tmavne chuť i dech. Dlouhá smrt obtékala moje oči a cesty v ní vířily jako moře. Svůj zrak jsem zvedal, jako se kámen zvedá. A šeď vrhal proti šedi, hrot proti hrotu, sen proti snu. A obzor pukal někde dávno za očima. Prasklo černé vejce tmy. Krátký zvuk jsem promnul mezi prsty. Jako bych laskal příboj. Jako bych měl najít nějakou melodii na konci svých prstů. Jako bych už slyšel píseň, když jenom ticho hřmí. Jako bych viděl duhu, když noc ještě v očních jamkách spí. Jako bych viděl hořet dlouhou čern a zelené vlny tryskat z plamenů zemské přitažlivosti a ve vzpouře mraků slyšel dýchat, co nikdy nedýchalo. Jako bych náhle směl hlasitě mluvit s osudem. Viděl jsem zahradu rozvitou z květů srolovaných pod víčky, tekutý rytmus hlubokého slunce a rozbřesk bubnující do krve. Jednou jsem otevřel oči a viděl. A i kdyby všechna souhvězdí nemluvila mým hlasem, smrt mě nepřesvědčí.